Takže já vás vítám u nového videa. Ještě koukejte, si natáčím, ano, natáčím. Já vás vítám u nového videa. Je to Survivor. A v tento Survivor modě Minecraftu si pěkně spravíme jaký tento světík. A to bude Survive. Wow. Dáme si Infate. Já mám pokažu taky jistek. Přijdete nic, to bude také to ne. Já vyberu tuto Stone Village mapu. Necháme si to napísat, bo to potom, bo já nemám rád buchání a cheatovačí tež. Nebudeme úplně cheatovat, ale zastavit den si dáme. Je to úplně jedno, jak to tak budeme poházované a no. Co to bylo Stone Village. Musela to točí, musela to načítala, všetko jde, všetko funguje. Minecraft jde a stalo se, ještě není nová vlastně, ještě nebo tu 4 nebo 2. Nebo vám to vadit snad, napište do komentářů, co vám to nevadí. Mně to nevadí, já si to půjdu stáhnout. To. To, takto. Tak. A jak, tam je jaký velký strom. Velký strom, neboj ho. Tam musíme jít. Já jsem vyšel špávat. Napiš to za Majka v péčku, vyšel špávat. Já to skákala, běhala, skákala, tak to půjde víc. Tak, já to napím. Je village! Já jsem ji našel. Dobře, tak tam bude asi nějaké stromy. Já si tam půjdem asi po to zbožíčku. Asi tam určitě nějaký zbožíčku bude. Takže, no. Určitě tam nějaký zbožíčku bude, takže já budu hledat off screeně. Určitě budu těžit off screeně, nebudem to točit na videu, nebo to se mi nechce. No. Já budu natočit tu sérii a potom ji vydám na YouTube. Ale asi bude za chvilku stačit. To stačí. Deva. Já jdem po této vývečky. Nebo jsme další. A je to kováleň. Když tak tam budou nějaké věci. Koválně, to asi je blbé, když to je vesnice bez koválně. Že koválně tady. Jaká tuhle, co tam máme? No, tak to se vám neoplatí, ale zapojky ano. Zapojky jsou dobrá věc, ale i jediní. Nebo se bude tady zabíjat mobu. Máme to jablka, máme zapojky 9 zapojků máme. Já si za to vykaftím. Máte tady crafting? Nemají. A mají tady pec, to vypůjdu. Tak já si to takto vykaftím. Když to máme crafting, tak máme to lepší. Dobré, mám celé postavit nějaký domček. To je byla tady tounej. Tady je to kovální, tady to maličké městečku. Já jsem se položil dolů. Nevadí, to bude dekorací. No, znáte, to jsou holy, to fakt. A znáte, bloky, jo, to už. Je to vždycky tady crafting. No, máme. Dole si vykoftím. Tak. To budeme dvě tady. A určitě si to tady opět stavím. Aby jsme to měli jaký domček. Takže si to otevřem. No, jak zavřu, je větší zvuk. A asi to bude líčit. Odio.
No, tak. Nestoj mi na ty bedni. Tak si otevři. Jož, to je debil, to. Otevři si. Jí, pojď se tady spawnuješ. What the fuck? Já jsem ho věděl, vy? Co? Co? To já jsem asi nevěděla. Ne! Ne! Tak jsme venku. Já jdem tady do kovárně. Potom si tam dám ironové dveře, nevím, tam neběhají. Vyvětševovat. Vyvětševovat. Potom dáme nakopat iron. Já začnu kopat nechtěji, počkej. Bo jsem mohla začít kopat tady. Někde tady. Tady toto je asi všetko, my jsme si opravili tu kováren, tento díle a v dalším díle opravíme ten dom, to představíme, dáme peč tu lávu. Budou tu české také. A za to vám video líbilo, dajte like, odběr a čaute. Pa, pa.